Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od Prima Kluka Sovánka, srdíčkového chlapečka úžasného, náramného, který přišel do útulku v rámci kastračního programu, ale protože byl velmi mazlivý, tak se pokusíme chlapečkovi najít nový domov v bytových podmínkách, ale co víc, ono nás drželo u něj, jako zatím u jediného vlastně z celé té bandičky, takový jakoby masivnější začervení, fakticky neskutečně hodně parazitů, takže si ho ještě necháme tady chvilinku na hospitalizaci a poměrně pomalou cestou ho odčervíme, aby jsme mu neublížili. Takže takovýhle zvířátko, krásný, akční, aktivní, aktivní, krásný, akční zvířátko je tady. Teďka odpočívá, napapaný je chviličku i v průběhu vlastně toho té jeho cesty, přátelé, pardon, je potřeba, když je to zvířátko začervené, tak podávat jakoby huhu koktejl a to my děláme tak, že rozemeleme kapsičku gastrointestinál a přidáváme tam prebiotika a probiotika, protože jakmile se rozjede v tělíčku, že nějaké oslabení, byť by formou těch parazitů, přemnožených parazitů, tak to a potom jde imunitka dolů a potřebujete posilovat v takovém případě střívka. Určitě se budeme snažit tomuhle prima klukovi, nádhernému savánkovi srdíčkovému, najít nový domov v bytových podmínkách, protože on je opravdu úžasný. Teta má takový ty rukavice šestivý. To je teda paráda, viď? To je teda paráda. A samozřejmě vám natočíme, až si bude chlapeček hrát zase s hračkama, protože teď tady odpočíval, teď jsem ho tady přepadla, jak odpočívá, tak vám natočíme, jak blbne. A chtěla jsem říct, že jsme dělali krevní zkoušku Savánkovi a že ji měl v pořádku. Tam byl jenom náznak toho, že se něco v tom tělíčku děje v rámci toho vlastně začervení a tak dále, ale jinak nádhera. Nádherně vybarvený fešák, takže přátelé, už si na něj můžete brousit drápky do nového domova, bytové podmínky a tak dále. Mějte se, pace, posud, nashledanou, ozveme se zase.